Vítám vás na tiskové konferenci po jednání ústředního krizového štábu. Vítám zde předsedu ústředního krizového štábu a ministra vnitra Víta Rakušana. Hezký den. A generálního ředitele hasičského záchranného sboru Vladimíra Vlčka. Dobrý den. Poprosím pana ministra. Dobrý den, dámy a pánové. Možná první informace, která souvisí s mým oslovením. Skutečně už jsem dostal od premiéra Fialy ten oficiální jmenovací dekret k tomu, že ministr vnitra se stává předsedou ústředního krizového štábu a bude jim i nadále. Nejdříve mě dovolte vás informovat o té nejaktuálnější epidemiologické situaci, která potom trochu divokém listopadu a počátku prosince v této aktuální chvíli vypadá přeci jenom o něco lépe. Nicméně ta incidence je stále poměrně vysoká. Máme 642 případů na 100 000 obyvatel za 7 dní. Nejlepší situace je setrvale v Karlovarském kraji. Nejhorší situace je v současné době v Libereckém kraji a na Vysočině tam je incidence přes 700 případů na 100 000 obyvatel. V současné době je hospitalizováno 4772 pacientů s diagnostikovaným covidem, z toho je na jednotkách intenzivní péče v této chvíli 812. Což je 812 pacientů, což je ve srovnání s minulým týdnem opět zlepšení. Dále, co se týká dnešního ústředního krizového štábu, on byl, řekněme, strukturální. My jsme se zabývali tím, jak ústřední krizový štáb bude fungovat jinak, pokud možno jednodušeji, pokud možno bez toho, abychom v tom našem systému měli duplicity. Ono to možná vypadá jako věc formálního charakteru, ale není. Protože pokud se něco v tom rozhodování a přenášení informací k lidem v České republice nedařilo, tak to právě bylo přijímání rozhodnutí na více odlišných místech, vytváření nových struktur, které organicky nepatřily do té pyramidy krizového řízení. Proto my jsme velmi rychle začali pracovat na úpravě statutu ústředního krizového štábu. A tady bych to chtěl rozdělit přehledně do dvou etap. Jedna je to aktuální, rychlé, provozní, které vám za chvilku vysvětlím v nějaké míře podrobnosti a které už ve středu chci předložit vládě. A potom je to nějaká revize dlouhodobější statutu ústředního krizového štábu, ta nám určitě bude déle v přípravě trvat. Tedy zaprvé jsme vás už informovali o tom, že existuje takzvaná skupina covidových ministrů. Ta se dneska před samotným zasedáním ústředního krizového štábu také sešla. Jsou to ti ministři, kteří gesčně nějakým způsobem covid a opatření s tím související řeší. Ale my i tuto skupinu chceme začlenit do toho stromu klasického zákonem daného krizového řízení. Proto skupina covidových ministrů se podle navrhovaného statutu stane pracovní skupinou Bezpečnostní rady státu. Dále budeme oficiálně, pokud vláda náš návrh ve středu přijme, tak oficiálně zrušíme usnesení, které zřizovalo Radu vlády pro zdravotní rizika. Tato instituce, byť v ní určitě pracovali kvalitní lidé, vychylovala systém rozhodování a mnohokrát docházelo k tomu, že tady byla duplicita a mnohokrát směrem na vládu směřovaly vlastně dva různé směry návrhů opatření a nebylo jasné, který je ten zásadní pro jednání vlády jako takové. Dále bude existovat integrovaný centrální řídící tým, nicméně i tento začleňujeme jako pracovní orgán ústředního krizového štábu. To jsou ty základní změny, které se teď odehrají. Pokud vláda návrh schválí, tak se vlastně tímto způsobem v té covidové krizi nadále bude rozhodovat a ukazuje se, že tahle vláda nechce konkurovat na více pozicích tomu, jakým způsobem má krizové řízení vypadat a
troufám si říci, že i reakce odborníků a lidí, kteří se krizovému řízení věnují, byla dnes na toto rozhodnutí pozitivní. Zároveň ústřední krizový štáb dal úkol ministru zdravotnictví, ministerstvu zdravotnictví a to, aby ve středu na vládě pan ministr Válek přišel s konkrétní sadou opatření, která by měla platit i letos, tedy do konce roku, abychom už ve středu rozhodli a ve srozumitelné formě lidem, podnikatelům, veřejnosti v České republice vysvětlili, v jakém režimu a v jakých pravidlech se bude odehrávat konec roku v České republice, co všechno bude možné, co možné nebude. Jenom chci zmínit ještě jednu věc, na kterou by určitě přišla i otázka. Ten případný konec nouzového stavu, tak jak vláda rozhodovala v pátek, rozhodně neznamená konec protipandemických opatření. Máme tady pandemický zákon a pan ministr Válek ve středu přijde s některými opatřeními, které právě na to potenciální nebezpečí, které nás čeká, budou reagovat. Mimochodem, vláda už na to reagovala i svým pátečním usnesením, které přinesl jeho návrh pan ministr školství, mládeže a tělovýchovy Petr Gazdík, které ukládá ministru školství a předsedovi správy státních hmotných rezerv zajistit nákup dalších testů určených pro testování ve školách v období ledna a února 2022. Takže série všech těch konkrétních opatření vám bude představena panem ministrem Válkem a mnou po jednání vlády, které proběhne ve středu. Tolik tedy z mého pohledu ty nejdůležitější informace z dnešního ústředního krizového štábu a myslím si, že i splněný slib, že to krizové řízení v České republice vrátit do nějaké přehledné pro každého srozumitelné formy. Děkuju vám. Děkuji. Nyní je prostor pro vaše otázky. Já jenom poprosím, tlačí nás čas, takže k jednání a k tématu jednání ústředního krizového štábu. Děkuji. Česká televize. Dobrý den, pane ministře, Jakub Pacner, Česká televize. Vy jste tady naznačoval, že ve středu přijde nějaká nová opatření. Ta má otázka souvisí s tím, že někteří odborníci kritizují vaši vládu už teď v současnosti za to, že chcete tedy neprodloužit nouzový stav, bez kterého není možné třeba omezit otevírací dobu barů a restaurací a podobně. Ptají se, proč nepostupujete razantněji. Znamená to tedy, že ta opatření nechci vás přesná, ale že by měla být nějakým způsobem razantnější i vzhledem k variantě Omikron. A pak také, co se týče toho nouzového stavu, neprodloužení a toho, že není možné bez toho omezovat otevírací dobu baru a restaurací, tak zvláště pak je to spojeno s oslavami konce roku, pokud budou restaurace a bary otevřené. Chápu, že dáváte, nebo směrem k lidem dáváte apel, aby se nestýkali přesto. Někteří lidé porušují platná opatření, tak myslíte, že ty apely budou stačit? Každopádně my přijdeme opravdu ze sérií opatření, která snad i odborníky přesvědčí o tom, že tu situaci chceme mít pod kontrolou. A tahle vláda se rozhodně nevzdává toho, že by nebojovala s pandemií. My naopak už teď řešíme to úplně nejpotřebnější, co může pomoci v boji proti Omikronu. To úplně nejpotřebnější je rychlé proočkování třetí vakcínou, tou posilovací vakcínou. To je to, co se ukazuje jako ta nejzásadnější cesta. I dneska na krizovém štábu jsme probírali podrobné informace, že se více a více zapojí například praktičtí lékaři do očkování. Samozřejmě chceme zintenzivnit očkování ve všech typech očkovacích center, která jsou, ale to jsou konkrétní opatření, která bude prezentovat ministerstvo zdravotnictví. A já si troufám říci, že ta opatření budou jasná a dávající nějaký směr. I podle pandemického zákona může docházet, tedy se nemusíme bavit přeci jenom o otvírací době, ale k nějakým dalším omezením, která budou napasována právě na tu variantu Omikron, která je především problematická ve chvíli, kdy se na nějakých místech zhlukuje velký počet lidí, protože ta přenosnost je obrovsky rychlá. Já tady nebudu říkat ta konkrétní opatření, protože dnes existuje nějaký jejich prvotní návrh, my jsme se o nich bavili, zítra mají projít, a to je taky velmi důležité, legislativní supervizí. My nechceme dělat žádná opatření, která by potenciálně byla schazována soudy. Zároveň to,
že občany vyzýváme k tomu nejjednoduššímu a nejdůležitějšímu, co je, to znamená k nějaké obezřetnosti, k vzájemné ohleduplnosti. Já si myslím, že tohle vláda, a rozhodně to není její slabost, musí dělat stále, protože ať jsou jakákoliv opatření, tak finálně jejich respektování, dodržování základních opatření, respekt k lidem ve svém okolí a rozumný přístup vždycky, ať už platí jakýkoliv zákonný rámec, závisí především na lidech. Ale znovu opakuji, my určitě přijdeme s opatřeními, která na tu současnou situaci reagují. Ještě bych se rád zeptal, tomu jednání ústředního krizového štábu předcházela ona rada ministrů. Vy jste tedy jednal s panem ministrem Válkem, nebo byl tam i někdo další, mě zajímá, k čemu jste během jednání došli. A mě zajímá, radu pro zdravotní rizika rušíte. Není do jisté míry tento orgán jinou verzí rady pro zdravotní rizika? Není, protože Rada pro zdravotní rizika z velké části nebyla politickým orgánem. Tady to je politický orgán, kde v prvé řadě zasedají lidé, kteří mají tu politickou zodpovědnost a slouží k tomu, co se v minulosti nedělo. A to znamená prostá komunikace a politické rozhodování na bázi toho, že se ministři spolu baví, že se pravidelně baví ministr zdravotnictví a ministr vnitra s ministrem průmyslu a obchodu, případně s ministrem školství, kultury, když je to potřeba pro tu danou oblast. To je přeci záruka toho, že ta vláda snad do budoucna a konečně bude mluvit jedním hlasem, ta opatření nebudou jednotlivými členy vlády torpédována, negována, ale prostě bude to série dohodnutých věcí a to je odpověď i na vaši otázku číslo 1. My jsme se bavili o nějakém směru těch opatření, která chceme ve středu představit. Já jsem kolegům představil ten svůj návrh drobné změny statutu ústředního krizového štábu a pan kolega Válek nás na základě odborných dat velmi detailně informoval o potenciálních rizicích, která jsou spojena s šířením nové mutace Omikron. Ještě za mě poslední, zase omlouvám se, týká se očkování. Opravdu poslední za uplynulý týden se naočkovalo téměř 3000 dětí ve věku 5 až 11 let, tak mě zajímá, jestli vše funguje podle vás, jak má, jestli je to dostatečně vysoké číslo, případně jestli chystáte nějaké změny a spolu s tím povinné očkování. Pan ministr Válek uvedl, že by chtěl mezi ty profese, kterých se má týkat, rozeslat dotazník, aby zjistil, proč se nechtějí nebo nechtěli nechat očkovat povinně. Mě zajímá, kdy případně s tím dotazníkem začnete, kdy jej začnete rozesílat mezi ty sbory, které spadají pod váš rezort. A také mě zajímá, jestli už máte data, třeba co se týče policistů, hasičů, kteří skončí kvůli této povinnosti. Ta data, takhle, máme tady nějakou připravovanou vyhlášku. Pan ministr Válek slíbil, že by měla být dána k připomínkování někdy okolo poloviny ledna. My se samozřejmě o tom spolu bavíme a já právě tuhle dobu chci využít ke sběru těch nejpotřebnějších dat. My máme nějaká generální čísla, jaká je proočkovanost jednotlivých sborů. Ta máme. Ale já už mám dnes připravenou, dopoledne jsem na tom pracoval i s kolegy, první verzi dotazníku, která tedy půjde primárně do policie, protože se budu bavit o využití jejich e-learningového produktu, kterým lze oslovit v podstatě všechny policisty v České republice. A ten dotazník v nějaké sofistikovanější podobě, než já vám teď tady řeknu, se bude ptát na to, proč se kdo nenechal očkovat, jaké k tomu měly důvody a chceme znát i přesnou strukturu v rámci policie České republiky těch příslušníků nebo i civilních zaměstnanců, kteří nejsou proočkováni. Chceme regionální strukturu, chceme ale i strukturu v rámci toho, kde ti lidé jsou zaměstnáni, jaký výkon své práce plní. Pan kolega Válek hovořil a o tom jsme se spolu shodli, že samozřejmě do toho svého pracovního týmu dali otázku případných protilátek, jejich uznávání, ale tady je samozřejmě velký otazník v tom, jak toto bude možné v situaci, kdy tady bude mutace Omikron, o které ještě ta výsledná data, jak protilátky, jaká je imunitní reakce, jak moc jsou účinné, tak ta data ještě nejsou finální. Mimochodem dneska na ústředním krizovém štábu jsme o tomto měli informace a tady úplně nejsou relevantní data z té Jihoafrické republiky, kde z mnoha úhlů pohledu to není příliš srovnatelné s Českou republikou, ale třeba zajímavá by mohla být pro Českou republiku data z Dánska. Ale na zpracování těchto informací se v této chvíli ještě pracuje. Budeme sbírat data,
vyhodnotíme. Okolo půlky ledna bude nová vyhláška. Co se rychlosti očkování týče, jak jste se ptal u těch mladistvých, já si myslím, že tady ta čísla nejsou nikterak špatná, ale obecně jsme se bavili, že ve všech věkových kategoriích hledáme cesty, jak ten očkovací proces ještě zrychlit, ale především se koncentrujme na tu skupinu, která potřebuje tu třetí posilovací dávku. To může být stěžejní moment i boje proti omikronu. Tak a já se omlouvám, poslední dotaz Seznam zprávy. Jaroslav Gavenda, Seznam zprávy. Dobré odpoledne. Pane ministře, jenom jeden dotaz. Budete ve středu tedy informovat provozovatele restaurací, barů a možná i těch ubytovacích zařízení o tom, jak bude probíhat Silvestr? Oni potom volali, že to potřebují vědět co nejrychleji, tak jestli v rámci nějakého toho balíčku opatření se tedy dozvíme, jak bude vypadat Silvestr v Česku. Děkuji. Pokusíme se o to. Samozřejmě, že já to velmi, velmi chci a dnes jsem to jak na poradě covidových ministrů, tak na ústředním krizovém štábu jasně řekl. My nesmíme už veřejnost klamávat tím, že tu informaci dostanou na poslední chvíli, kde se ani konzumenti, ani provozovatelé služeb tomu nemohou přizpůsobit. I kdybychom vysílali negativní signál, špatnou zprávu, tak ta zpráva musí přijít s předstihem. Stejně tak jsme se dneska bavili o tom, že s předstihem se musí dostávat informace o testování, nárocích na testování žáků škol všech stupňů. My nemůžeme na poslední chvíli dávat ředitelům, ať už středních nebo základních škol, krajům, městům, zřizovatelům škol, informace na poslední chvíli. Ta logistika toho testování, pokud by se jeho četnost měla zvýšit, je nesmírně, ale nesmírně náročná. Ano, ve středu se pokusíme dát informace v přehledné, srozumitelné a platné podobě. Tak já vám děkuji, že jste přišli, mějte se hezky a hezký den. Děkujeme, na shledanou. Já vám děkuji, omlouvám se, ale opravdu další povinnosti už mám teďka od celé. Díky.